K nejstarším žijícím českým šlechtickým rodům patří Lobkovicové. Jejich kořeny bychom našli už v době vlády Václava IV. Ačkoliv pocházejí z obce, která nese jejich jméno a dnes je součástí Neratovic, jedním z jejich hlavních sídelních míst je Mělník. Zámeckými pány tam byli od 18. století až do poloviny toho minulého. V 90. letech získali svůj domov zpátky a postupně ho vracejí do původního stavu. Tak se pojďme po jejich panství porozhlédnout. Mělnický zámek by se dal nazvat ženským. Už od jeho počátku zde totiž žily české kněžny a potom královny, manželky významných panovníků. Objekt má velmi starou historii. Její kořeny sahají ke konci 10. století, kdy tu vyrostl raně středověký hrad. Ten prošel různými přestavbami, až se z něj v polovině 16. století stal pohodlnější renesanční zámek. V 13. století Přemysl Otakar II. Povýšil Mělník na město a Karel IV. Ve 14. století na královské věné město. V té době tady žila jeho matka, Eliška Přemyslovna, žila zde ale i Alžběta Pomořanská, poslední manželka Karla IV. Počet obyvatelek památky by byl za ta staletí mnohem delší, ale přesuňme se víc k jejím současným majitelům. Po 30-leté válce koupili zámek Černínové. Byl ve špatném stavu a tak začali s úpravami a přistavili barokní křídlo. V roce 1753 si Marie Ludmila Černínová bere za manžela Antona Eusebia Lobkovice. To byl ten první Lobkovic, který sem přišel v polovině 18. století a dnešní pan majitel je, dá se říct, už osmý v pořadí. Za druhé světové války byl zámek rodině Němci zabaven, po ní zase vrácen, ale po únoru 48 si ho přivlastnila vláda. Vlastníkem byl tehdy 26-letý Otakar Lobkovic, který opustil republiku. Na vrácení majetku se ještě dožil. Přišel domů se svým synem Jiřím ze Švýcarska hned v roce 1990. Víte, to bylo velmi, velmi rychle. Jsme přesně nevěděli, že dostane ten majetek zpátky, ale jsme byli tady dřív, než ty zákony o restituce byly schváleny v parlamentu a jsem začínal pracovat tady ve vládě a jsem pomohl po sametové revoluce připravit tu ekonomii a ty zákony. Zámek naštěstí nepatřil JZD, takže nebyl zdevastován. Sídlila tu restaurace a galerie, ale přesto měla budova problémy se statikou. Silně poškozená byla kaple, kterou rodina považovala za symbol a opravila ji jako první. Všechny práce vede majitel, ekonom a bankéř v jedné osobě. Stavařina je totiž jeho srdeční záležitostí. Můj dětský syn byl se stát architektem, tak to bych řekl, teď v mém věku můžu to dělat, protože opravím tolik budov, které jsou zničené a které musím opravit. Nejenom zámek Mělník, ale také zámek Hořín a jiné budovy. Můj koníček k konci se stal mé profese. Ale pojďme od staveb k naší mateřštině. Jak se s velmi těžkou češtinou Jiří Lobkovic vyrovnával? Můj přízvuk francouzsky, tak jsem se narodil a jsem žil v Africe jako mladý kluk a to je potom ta francouzština je můj první jazyk, ale jsem se také naučil angličtinu a italštinu a němčinu. Český jazyk byl, musím říct, nejtvrdší a můj malý syn, který má 2 roky, mě koriguje, když dělám chyby. Rodina má v zámku své apartmá, kde se jí pohodlně žije. Pro veřejnost zpřístupnila 11 sálů. Pojďme ale ještě nahlédnout do vinných sklepů, které začal budovat ve 14. století Karel IV. Návštěvníci si tu můžou prohlédnout sudy staré kolem 100 let a taky ochutnat místní lahodný mok. Ty nejhlavnější odrůdy, které tady se dají ochutnat, je samozřejmě burgunda, je to rulandské bílé, rulandské červené, je to naše nejstarší odrůda, pochází z Francie, přivez si Karel IV. A tato burgunda vlastně nám roste přímo u zámku. A z temného sklepa skočíme rovnou za sladkou tečkou do cukrárny na nádvoří. Na historických křeslech si budete připadat jako na zámku. Nejstarší domeček pro panenky pochází z Egypta. Archeologové ho našli v hrobce královského kancléře v Thébách. Pak se ovšem historické prameny odmlčely, a to až do roku 1544, kdy ho nechal pro svou dceru vyrobit bavorský vévoda Albrecht V. Jenže se mu natolik zalíbil, že ho malé slečně nikdy nedal a zařadil ho do svých sbírek. Jeho nápad ovšem zaujal i další šlechtice
a rychle se šířil Evropou. Paradoxně jako záliba dospělých z vyšších vrstev. Víc vám povědí v Muzeu Vílovém u Prahy. Do 19. století se domečky pro panenky vyráběly v Anglii jako sběratelská kuriozita nebo pomůcka k výuce dětí. Bývaly taky jedním z dárků pro mladé bohaté nevěsty. Vzácnost z téhle éry zaujímá na výstavě čestné místo. Největší unikát je tady anglický domeček, který pochází z roku 1860-1880. Je zajímavý.